Ahoj, přeji vám krásný večer. No večer, je teď konkrétně 00:07, takže je půlnoc, teď jsem někde v pustině mezi Prahou a Brnem. Víte, no, jsem přemýšlel nad myšlenkou, vlastně, kdybych věděl, že budu někde muset v noci cestovat, tak bych možná dneska nedělal tu práci, co dělám. Proto otázka na dnešní videolog by byla na téma, jak do něčeho můžu jít naplno, když nevím, co mě čeká. Znám se, když mi na začátku někdo řekl, že budu někde v noci přijíždět mezi městy a budu v Humpolci na benzínce jíst bagetu, abych vůbec vydržel, vůbec takový s jídlem do rána, protože mě ten člověk zbláznil. Ale je to asi podobné, jako když by někdo žáčkovi první tří na začátku u zápisu řekli, že jednou bude dělat parciální derivace a obloukové integrační metody. To znamená, člověku jakoby lze naložit podle toho, v jaké fázi toho podnikání je. Takže otázka opět, no jak do toho můžu jít naplno, když nevím, co mě čeká. Upřímně, nic jiného vám nezbývá, protože já teda nevím upřímně, jestli vy, když jste třeba šli do první školy, do základní školy, jestli jste věděli, co vás čeká. To vám nevěděli, ale chtěli jste to, protože jste věděli, že už to spousta lidí zvládla a tím pádem to i vy zvládnete také. Další fáze, třeba váš první vztah. Já myslím, že jste fakt nevěděli, co vás čeká, jaký to třeba je s někým žít, jaký to je mít společnou domácnost, jaký to je mít třeba děti. To znamená, vy jste nevěděli, do čeho jdete, a nezbylo vám nic jiného, než do toho jít po hlavě. Já si upřímně říkám, že na začátku jsem neměl představu, že budu cestovat v několika městech a už v několika zemích. A je to dost náročný fyzicky, hlavně ani spíš psychicky než fyzicky. Ale je zvláštní, že vlastně čím jsem dál v tom biznise, tím mám větší chuť do toho víc dávat a víc obětovat. To znamená, v podstatě, čím je člověk dál, tím normálnější, tím lepším připadá šlapat dál na plyn. Protože s hodně lidmi, kteří jsou v různých fázích obchodu, to znamená, buď jsou sami a pouze dělají obchod, nebo mají třeba tým 2-4 lidí, tak jakýsi menší, prostě taková výstranická buňka než tým. Pak jsou lidi, co mají desítky lidí a lidi, co mají stovky lidí v týmu. A je zvláštní, že a ten člověk v různých fázích, kdy vlastně jsou momenty, kdy on má šlapat na plyn a tomu obchodu dávat víc, protože já si to můžu říct, že dneska bez oběti na osobním volnu, bez oběti na penězích, na vztazích s rodinou, kdy prostě občas je potřeba fakt tomu dát víc a ta rodina nemá na výběr, než to prostě jenom chápat a snaží se to přečkat. Kdy ty lidi vlastně v momentu, kdy mají dát nohu na plyn, tak jako začnou váhat. Je to hrozně zvláštní, že lidé by chtěli žít jako podnikatel, to znamená mít vysoké příjmy, svobodu, poměrně vysoké jakoby životní standardy, řekněme, ale nechtějí přijmout to riziko, které se váže k podnikání. Proto to je zvláštní, jakoby člověk řekl, víte, já bych chtěla vysokou míru výnosnosti u investice, ale nechci riziko. Říká, víte, to nemůžete mít oboje zaraz. Buď chcete jisté výnosy, tak ok, tak si kupte, já nevím, dluhopis. Nebo si dejte peníze na spořící účet. Budete mít 0,0000 nic, ale máte své peníze jisté. No a nebo chcete vydělávat, tak musíte akceptovat určitou míru rizika. Ale já říkám, je rozdíl mezi rizikem a hazardem. To znamená, ok, já každý den postupuju riziko to, že třeba z ničeho nic, třeba skončí svět, lidi se přestanou sprchovat, přestanou kupovat produkty pro zdraví a lidi přestanou mít chuť vydělat peníze. To tam riziko tam určitě je. Ale jsou třeba lidi, kteří budují obchod s produktem, který je diskutabilní, s lidmi, kteří moc nevěří a s firmou, která nemá historii. To má jeho obchodní partner je firma startup. Třeba měsíc, dva na trhu. A
v ten moment ten člověk nepostupuje riziko běžného podnikatele, to je spíš hazard v mém případě, v mého pohledu. V mém případě to je riziko, v tom druhém pohledu je to hazard, protože já vlastně podnikám v oboru, který sice neznám, ale chci v něm podnikat. Podnikám s lidmi, kterým věřím, a podnikám se svým obchodním partnerem. Takže tohle je spíš, já říkám, podnikatelské riziko, vykalkulované. To znamená, člověk vlastně jako přímo neví, do čeho jde. A otázkou je, jestli člověk vlastně první to bere vážně, první je podnikatel, nebo má podnikatelské myšlení, a potom začne mít podnikání jako funkční. To je, jako by člověk řekl, víte, já bych chtěl být šampion třeba, já nevím, třeba v nějaké olympijské disciplíně, třeba v desetiboji. A ten člověk řekl, víte, já bych chtěl být šampion v desetiboji, ale na tréninky začnu chodit teprve, až budu šampion, až budu slavný. Tak bych řekl, víte, já bych se chtěl vyučit zámečníkem, ale teprve, až mi to půjde, teprve, až budu mít zavedené podnikání, teprve se začnu vyučovat. Říkám, co to je za nesmysl? Každý člověk musí začít od nuly. To znamená, v první fázi ten člověk se to učí pokusy, omily, a to podnikání, nebo ta živnost, nebo to, co dělá, je vlastně jako ztrátové. A tak já nevím, kde vlastně lidi přišli na to, že člověk je v zisku od prvního dne. Já osobně neznám podnikatele, který by od prvního momentu byl v zisku. Já to nevím, že by to existovalo. Občas někoho takového potkám, pak z toho člověka záhadně vypadne, že vlastně on to nebudoval, že vlastně on to zdědil. To znamená, žil, najednou šup, někdo umřel, on dostal firmu. Tak já říkám, tohle ale prosím vás není budování z nuly, tohle je, tady máš, nech se páčí. Jo, to není si myslí, že to je stavání se ta podnikatele, budování té sítě, budování toho biznesu. Když člověk to začíná, prostě většinou o těch začátkách neradí mluví, že to není moc komfortní. Jo, nemluví se o spaní v autě, o to, kdy vás lidi odmítnou, kdy třeba spousta lidí v vašem okolí se vám otočí zády, protože třeba na ně nemáte čas, nebo s těma ten čas trávit nechcete. Jo, nemluví se o přejiždění prostě v noci někde mezi městy, o to, že jíte bagety, abyste prostě tady jako jiný hodiny není. O tom se nemluví. A pak lidi si myslí, že tady to neexistuje, že to vlastně jakoby není, že ten člověk začne, jednou se vyspí a už vlastně je úspěšný, že ho lidi vyhledávají, už si vydělá peníze. To znamená, já si trochu říct, že to není o tom, že to je hobby, když mám chuť, když se mi chce, když se dobře vyspím, a že se tímhle způsobem dopracuje k výsledku. Já si naopak myslím, že to je prostě rozhodnout se, jestli to chci nebo nechci, i za cenu toho, že nevím, do čeho jdu. Vy upřímně jako úplně nevíte, co vás čeká, nikdy to nevíte. Ale když máte výsledky a jdete za tím houževnatě, jste vytrvalý a pracovitý, tak vám dává čím dál větší smysl tomu dávat prostě víc. Takže první člověk se rozhodne, že v tom uspěje, trénuje, věnuje se tomu a teprve potom přijdou výsledky. Když to vezmu takhle, tak jak jsem zmiňoval, člověk, aby uspěl, asi nevím, jestli úplně v mým oboru, ale celkově asi v životě, aby uspěl v něčem, musí být pracovitý a vytrvalý. Přesně tyhle dvě věci, protože když člověk bude jenom vytrvalý, to znamená, on bude pouze jako fanoušek sledovat to, zajímat se o to a nebude mít aktivitu, tak se nikam nedostane. Jo, mít prostě fotbalistu, který chodí na tréninky, ale nikdy jde na zápas a není ochoten kopat na branku, tak z něho nic nebude. No a ten člověk je pracovitý, ale není vytrvalý, tak to taky nikam nevede. Vemte si, já znám osobně hodně lidí, kteří jsou daleko lepší než já schopnostma, organizačníma schopnostma, inteligencí možná, zkušenostma s podnikáním s lidmi, s čímkoliv, ale akorát oni jsou teda pozor, oni jsou velmi pracovití. Oni dokáží pracovat 7 dní v týdnu, ale pouze jeden týden v roce. Pokud ten člověk je pracovitý, ale nevytrvalý, tak to taky k ničemu, protože já neznám něco, by se vybudovalo přes noc. Nebo jestli třeba znáte nějakého podnikatele, že se vyspal z pondělka na úterý a byl úspěšný, prosím vás, řekněte mu o mně, já všechno nechám a půjdu pro něho pracovat, jestli ten člověk dokázal přes noc něco vybudovat. Takže, ať děláte cokoliv, tak prostě dejte do toho naplno, dejte do toho prostě plnou páru, totiž
právě v těch momentech, kdy vlastně člověk začíná, jsem si neuvědomoval, nebo možná ani vy to neuvědomujete, že třeba jsou také určité beriči, které vám pomůžou držet směr v tom biznise, i když se to, ne, když se to třeba nedaří. Nebo máte třeba blbou náladu, že třeba všechno funguje a vy máte prostě jenom blbou náladu a nemáte z toho dobrý pocit celkově. Mně hodně pomáhá příběh, který mi vysvětlil můj sponzor, to je velmi vzdělaný člověk. On se ptal jednou, říkal, Jirko, víš, proč má letadlo, ty Boeingy, víš, proč má 4 motory? A říkám, tak asi, aby to letělo nějakou rychlostí, ne? A on, ne. Nebylo ti divný, že když to letadlo letí, že fungují pouze 2, tak říkám, aha, tam byl nějaký háček. A říkám, tak má 2, co používá, a 2 náhradní, kdyby se pokazily. A říkám, ne, to letadlo, ty 4 velký motory, co má po křídlech, potřebuje pouze k tomu, aby se odlepilo od země. Až má, on vlastně má na runway 4 motory, plný plyn, a má jenom rozměr té runway na to, aby se odlepil od země. Pokud by běžel na jeden motor nebo na 2 motory, tak prostě nevzletí. Že ten pilot musí dát vlastně plný kotel, plnou páru od prvního metru, aby se odlepil od země, a jakmile ve vzduchu vyletí nahoru, tak dá autopilota a vypne 2 motory. A to je ono. Řada lidí, oni mají správné nastavení v hlavě. Chtějí, ale oni neví, že musí dát plný plyn bez ohledu na okolnosti, aby se odlepili od země. Protože ten člověk tomu nedá to, co je potřeba, tak vlastně on tu runway projede, ale tím, že nemá dost energie, dost síly, tak vlastně z runway si jde na trávu. To se děje upřímně hodně lidem, i v mém týmu, kdy já jim říkám přesně, co je potřeba, jim to ukazuju, já jsem na telefonu, chvíli jsem na schůzky, ale ty lidi prostě nemají odvahu dát prostě plný plyn. Oni dávají plný plyn v momentu, kdy to není potřeba, a naopak v momentech, kdy to je potřeba, tak panikaří. Proto říkám, jsou lidi, kteří když to jde dobře, tak šlapou na plyn. Když se lidi registrujou, je zájem, je dobrý období, tak lidi tak se šlape na plyn. Pak v momentu, kdy to jde hůř, to je třeba přes léto, já beru, OK, fakt, není to výmluva, prostě přes léto se hůř pracuje, obecně. Tak já naopak říkám, lidi, co zaberou v tom nejtěžším, tak sklidí ovoce. Naopak ty lidi, ten moment, kdy to jde hůř, tak oni začnou mít deprese a pouští nohu z plynu. A to je vlastně to, že ono, když to jde hůř, jsou dole, v tom sedle, tak nepracují, říkají si, no nejde to, lidi neberou telefony, lidi jsou mladovolení, takový ty řeči. Pak když to má jít nahoru, tak vlastně nemůžou pracovat, protože oni v období, kdy to bylo dole, v období sucha, nenasadili rostlinky, nenasadili žádné sezenice. A proto pak v době, kdy prší, tak oni nemají zasazeno, tím pádem oni nemají co sklidit. Když to vezmu takhle. V mém biznise, spotřební produktu, je největší jakoby trh, je vlastně od září, říjen až řekněme do března. Tohle půl roku je největší trh. Pak přes leto jde trošku hůř, že lidi mají jiné priority. To znamená, říkám, je potřeba přes leto registrovat a získat nové partnery, aby vlastně pak měli s čím pracovat na podzim a na jaře. Když to většina lidí řekne, no, teď to nejde, je okurková sezóna, tak já budu sbírat houby a budu na koupališti. Tím pádem vlastně oni přes léto nemají nové partnery, nové lidi, kteří přivedou nové zákazníky a mají nové body. A pak se diví, že vlastně v říjnu nemají s kým pracovat, že ostatním se daří, těm, co vydrželi pracovat, ale jim ne. A to je přesně ono, že ty lidi, oni pracují, dívej. Sponzor, třeba květen, duben, pak červenec, srpen nesponzorujou. A pak se vlastně diví, že září, že listopad nemají s kým pracovat. Říkám jasně, když jste nezasadili obilí, tak je logicky, že nemáte co sklidit. To znamená, není důležité dělat jeden měsíc pět lidí, další měsíc pak zas půl roku nic, ale radši konstantně 3 první linie měsíčně, 3 nové distributory, 3 nové partnery měsíčně. Stačí, ale vydržet to měsíc co měsíc. Samozřejmě, tohle tempo udržet celý rok je dřina, ale právě takhle vznikají šampioni, kde vlastně vy v tom nejtěžším období budete dál pokračovat. A já říkám, když prostě se jde do bitvy,
tak občas je potřeba nejenom furt zbrat mrtvé a oživovat toho, komu to nejde, kdo nechce pracovat, ale prostě člověk občas musí běžet sám a dál prostě získat další partnery. Takže, jestli si říkáte, jestli jako to, co vás čeká, jestli víte, do čeho jdete, jestli to stojí za to, už mě stojí, ale to, co vás čeká, na to vás nepřipraví. To ani já nevím, co mě čeká, já přímě nevím ani, co budu dělat za půl roku v téhle práci. Mě prostě čekají věci, které ještě nemám s tím zkušenost. Ale chci to a jsem ochoten se přizpůsobit. A myslím si, že v tomhle prostě platí, kdo chce, jde dopředu, dá nohu na plyn, kdo nechce, tak ať couvne. Ale člověk nemůže vlastně chtít a stát na místě. To má nelze, aby člověk chtěl a nic nedělal. Jo, to je jakoby, no já nevím, žena chtěla mít děti, ale nechtěla chodit na rande. Jo, to nejde prostě. Tam je určitý proces, kde v vozovkách, když nejsou rande, není láska, když není láska, nejsou děti, jo. Samozřejmě pak tam funguje něco s tím čápem, ale to by tady úplně nerozebíral. Tak jo, takže utekla půl hodinka jako víno. Přeju vám hezký zbytek dne, vy asi teď spíte, tak se asi na ten webinář, na ten záznam budete koukat někdy během dne. Takže to nebojte se prostě obětovat, protože ať už podnikáte tradičním způsobem, to znamená úvěry, zaměstnanci, sklady, provozovny, nebo podnikáte tím moderním způsobem jako já, to znamená bez úvěru, bez rizika, bez skladu, bez zaměstnanců, pouze vlastně dělám obchodního partnera, tak vždycky je lepší budovat něco, co vám nikdo nemůže vzít a vždycky to bude vaše. Než své nejlepší léta v životě věnovat firmě někoho jiného a ten vám pak v době, kdy budete nejvíc peníze potřebovat, řekne nech se páči, doví dopo, tady máte nové hodinky a přejem hezký důchod. Takže radši budujte něco svého a pak uvidíte v životě, jestli to bude to, co jste chtěli celý život, nebo začnete, vyděláte peníze, něco se naučíte a budete dělat něco jiného. Přeju vám hezký zbytek, asi úspěšného pracovního dne, pro mě dobrou noc.